Narodil se jako nejmladší syn Josefu a Zdeňce dokládalovým. Oba jeho rodiče byli lékaři. Syna Zdeňka měli ve 46 letech. Navštěvoval základní školu Kolárova v Prostějově. Později pak i gymnázium Jiřího Volkra, kde v roce 1975 maturoval. Absolvoval studium lékařské fakulty na Univerzitě Palackého v Olomouci. Promoval v roce 1981. V roce 1982 získal jí atestaci v oboru anesteziologie a resuscitace. V roce 1989 získal dva atestaci v tom též oboru. V letech 1991 až 1992 absolvoval stáž Liberté Eplique na Univerzitě Pantheon S. v Paříži.